Dobré žhavé poledne, milí přátelé. Říkají o mně, že jsem ta chartistka, která je celý život v opozici. Já bych to chtěla opravit. Já nejsem a nebyla jsem v opozici. Já jsem pořád na straně rozumu. Mám ráda svůj národ. A stojím-li na straně rozumu, stojím na straně mého národa. Stojím na straně českého národa, který vždy vítězil svou inteligencí. My jsme veliký národ. Ne počtem, ale svou kulturou a vzdělaností. A jsme míru milovný národ. Já mám 3 děti, 1 vnučku. Ta vnučka si myslí, že svět je v pořádku a že člověk je na planetě proto, aby byl jejím hospodářem a aby pečoval o zvířata a krajinu. To přece je úloha člověka. Má pravdu ta moje vnučka. Tuto pravdu český národ vždy respektoval a řídil se jí. Vyznává ji i teď. V roce 1998 nás však upsala parta zločineckých politiků do válečného paktu NATO. Bez referenda, bez našeho souhlasu, bez souhlasu míru milovného národa. Tahle parta násilně vtlačila náš míromilovný národ do cizí války za cizí zájmy. Nevím, jak mám své vnučce vysvětlit, že místo, abychom se o svou planetu starali, jsme se stali členem paktu, který soustavně válčí a ničí. Nebylo to mým přáním. Ani přáním našeho národa. Přáním našeho národa byl vždy mír. Je tu dnes krásná atmosféra. Míru milovná atmosféra. Je vás tu hodně. A cítím vaši touhu chtít pro ten mír něco udělat. Je to tak? Ano! Ano? Ano, my jsme ti, kteří mohou volit mír. My jsme ten národ. A cestou našeho národa k míru je referendum za vystoupení z NATO. Referendum za vystoupení ze zločinecké aliance. Na začátku jste dostali hlasovací lístky, tak si je připravte. Opravdu máme sílu toto referendo provést, takže až řeknu teď, zvedněte svůj hlasovací lístek nad hlavu a až řeknu 3, zakřičíme chci mír a roztrhneme lístek. 1, 2, 3. Mír! Děkuju vám.